Hej, randíme lepšie ako naše mamky? Zavolám Pavline Louženskej, je to analytička trendov, tak háda mi to vysvetlí. Čo dnes moja generácia hľadá vo vzťahoch? Mladá generace říká, že chce mít buď perfektní vztah nebo vůbec nic. A současně polovina lidí, kteří jsou single, tak vůbec nehledají. A keď už tie vzťahy hľadáme, tak ich hľadáme skôr online na nejakých zoznámkach, alebo skúšame aj iné spôsoby nejak v reálnom svete? Jo, určitě, hele, doufáš, že se seznámíš jako v těch romcoms, ten meet cute jako z filmu. Ale tohle se moc neděje, docela se seznamujeme třeba přes kamarády, seznamujeme se během různých koníčků a upřímně jako jsme na dating apps, ale moc se nám to tam nedaří. A liší sa možno nejak skúsenosť v randení medzi mladými mužmi a práve ženami? Určitě. Přes 38% holek zažilo to, že jim pořád slajdoval do DMs týpek, který už několikrát odmítli. Naráží na to, že dostanou pics a tak dál. Kluci naopak naráží na to, že vlastně se nedokážou matchnout, že tolik holek tam není. Ktorá časť toho vzťahu alebo toho randenia je pre nás najväčší struggle? Totálně někoho potkat. Ten začátek, to je jako velká věc. Podozdíl zkoušíme a čekáme na to, než si řekneme, že to není situationship. Potom, když narazíme na nějaký první jako pains a že zjišťujeme, že to prostě ten vztah možná nemusí být na 100%, ale že na 90% je taky úplně skvělý vztah. A prečo to je? To tými, že máme nejaké veľké očakávania od toho, ktoré možno vidíme na sociálnych sieťach? Hele, totál. Jako mě se rozešli teďka nedávno kamarádi, protože ta holka měla pocit, že nedělají ty skvělé věci, které vidí na TikToku a na Reelskách. A druhá věc je, že už jdeš na to rande a vlastně máš seznam těch red flags, hledáš pod toho partnera o dost jako víc advanced rozhovor u těch emocí. Obecně muži, ženy si čím dál tím méně rozumíme, máme jiný názory. Jak sa o tom bavím, mám pocit, že ako hodne sa naše dating skúsenosti líšia od dating skúseností našich rodičov, alebo teda tej predošlej generácie. Ako to možno zvládame v porovnaní práve s tou generáciou našich rodičov? Je to v něčem obrovský rozdíl. My najednou máme spoustu jako stovky lidí, který můžeme potkat na Tinderu, na Bumblu a nebo kdekoliv jinde. A současně se nám čím dál tím víc rozšiřují ty nůžky mezi tím, jak moc si rozumíme a nerozumíme. Druhá věc je to bydlení. Takhle drahý bydlení bylo naposledy podle britského výzkumu v roce 1860. Tak ďakujem strašne pekne, že si na mňa čas a odpovedala na moje otázky. Taky díky.